Antibiotika. Antibiotika, že ano? Průmyslový památník zázračného léku. Chcete mě ukřižovat? Ne. Úředně mě prohlásili za klinicky mrtvého. Jaký nejhorší scénář nás čeká? Je možné, že SARS bude vypadat jako nedělní školní piknik. Jestli nezaberou, budu v maléru. Doktoři vlastně nevědí, co mají dělat. Pravda je taková, že odolnost vůči antibiotikům pomine, když je nebude používat několik generací. Spektrum uvádí antibiotika. Ničí nebo léčí? Bakterie je nejmenší organismus na Zemi, je zároveň nejdůležitější a nejnebezpečnější. Bakterie můžete najít všude kolem nás, ve vroucí vodě, ve sněhu, roznáší je vítr, najdete ve zmrzlině, dokonce i v kamenech. Bakterie jsou natolik silné, že by mohly zničit život na Zemi. Na druhou stranu bychom bez nich nepřežili. Víme, že bakterie byly první formou života na naší planetě a že vznikly asi před 3 až 4 miliardami let. Teorie o vzniku života se neustále mění. Jsou lidé, kteří věří, že život přinesli na Zemi meteority z vesmíru. Dnes ovšem převládá názor, že ke vzniku života došlo v hlubokých puklinách pod povrchem Země, nebo v horkých pramenech na dně oceánu, nebo dokonce v mělkých zálivech, v nichž žár blesku přetavil určité molekuly v něco, co se podobalo živé buňce. Nikdo však neví přesně, jak život vznikl. Kdybychom zhustili život naší planety do jednoho roku, pak by se bakterie objevily už někdy uprostřed dubna. Zatímco lidé by přišli na svět pár minut před novoroční půlnocí. A zřejmě by i také hodně brzy potom zase zmizeli. Pod mikroskopem je vidět, kolik bakterií existuje. Pod každým lidským nechtem se jich skrývá přinejmenším milion a množí se rychlostí, které se skoro nic nevyrovná. Když má jedna jediná bakterie dostatek živin, dokáže se během 24 hodin rozmnožit a rozrůst tolikrát, že váží miliony tun. Tolik přibližně váží průměrný mrakodrap. Tady mám asi 2 až 3 kila brambor. Tolik bakterií nosíme každý uvnitř a na povrchu svého těla. Můžete se mít, jak často chcete. Bakterií se nezbavíte. Většinou mají dobrý důvod v našem těle být. V slzách fungují jako ochrana proti jiným bakteriím. Naopak bakterie, které přežívají v našem trávícím ústrojí, nám pomáhají rozkládat potravu. Na povrchu kůže nás zase brání před dalšími nechtěnými mikroby. Na povrchu člověka žije víc bakterií, než kolik lidí žije na povrchu Země. Nemluvě o tom, že se tu také daří kvasinkám a houbám. Většinou nám tyto mikroskopické organismy pomáhají. Některé škodí, o jiných vůbec nic nevíme, proč existují. Prostě tu jsou. Jsou ale zvláštní druhy, kterým se nejlépe daří v našem podpaží a na nohou. Bohužel jsou tyhle bakterie původcem známého nepříjemného zápachu. Oči produkují slzy, v nich jsou obsaženy látky podobné antibiotikům. Lidské vnitřnosti hostí miliardy mikrobů. Jedním z nich je organismus Metanobacterium smithii, bakterie způsobující nadýmání. Tahle bakterie produkuje v lidských střevech metan. Lidé uvolňují plyn ze svých střev asi tak 10 až 15 krát za den. Muži a ženy jsou na tom přibližně stejně.
Stále větší počet bakterií začíná být rezistentní vůči antibiotikům, což znamená, že na ně léčba antibiotiky nezabírá. A to pro nás může být osudné. Antibiotika by už za 12 let mohla být zcela k ničemu. Hugh McGavock, profesor Ulsterské univerzity, Velká Británie. John O'Sullivan přišel do nemocnice na malý operační zákrok. Čekal, že se jeho zdravotní stav zlepší. Ovšem kvůli několika vážným chybám a špatnému posouzení jeho stavu je jeho zdraví navždy ohroženo. Týden před operací zjistili lékaři na jeho kůži bakterii meticillin rezistentní Staphylococcus aureus, zkráceně MRSA. Lékař o ní věděl, ovšem pacientovi nic neřekl a přestože hrozilo, že tahle superodolná bakterie zasáhne vnitřnosti pana O'Sullivana, přistoupil k operaci. Operace proběhla dobře, ovšem po týdnu se stafylokok rozšířil natolik, že se pan O'Sullivan do nemocnice vrátil, protože zvracel krev. Nemocnice ho uložila na 9-lůžkový pokoj s jinými pacienty, mezi nimiž byl i muž po amputaci končetiny. Nemocnice, kde se pan O'Sullivan nakazil nebezpečnou rezistentní bakterií, teď ohrozila i jiné své pacienty. Na jaře 2002 jsem skončil na podpůrných přístrojích. Úředně mě prohlásili za klinicky mrtvého. Prý mě zabil zánět plic, způsobený MRSA. Jako bych se probudil z hlubokého spánku. Ve snu jsem viděl sestřičky a ty mi řekly, proč jsem neumřel. Říkali mi, že když jsem se dostal k nebeské bráně, právě měli službu. A odmítli mě pustit dál, že prý musím jinam. Když jsem dorazil do pekla, zavolal ďábel svatému Petrovi a povídá mu, jestli mi sem vleze O'Sullivan, tak já končím. Personál už lezl na nervy, protože o tom pořád mluvím. Ale já si nestěžuju na svoje sestřičky a doktory a uklízečky nebo kuchařky. Já si stěžuji na jednání nemocnice a na její politiku. Jednou z nejnebezpečnějších a velice agresivních bakterií pro lidi je Staphylococcus aureus, zlatý stafylokok. Když začne být rezistentní vůči antibiotikům, vyvolá takzvanou MRSA, meticillin rezistentní infekci. Tento stafylokok napadá oslabené pacienty a v mnoha případech se dá zničit jediným antibiotikem, vancomycinem. Když se objeví třeba v otevřené ráně, v zasažené ráně, ze které teče krev a hnis, a když je to vážné, pak by měli doktoři poznat, jak je to vážné, a něco s tím udělat. Bohužel se mi je nepovedlo přesvědčit, že by mě měli léčit jinak, než někoho, kdo nemá na těle a v těle MRSA. Nechtěli mě pochopit. Už jsem udělal přednášku nejedné sestřičce nebo mladému doktorovi, abych jim vysvětlil, co je to MRSA. Odmítám se nechat ošetřit někým, kdo nemá rukavice, ani těmi nejlepšími konzultanty. Vždycky jim říkám ne, jestli si nevezmete rukavice, ani se mne nedotknete. Počet lidí trpících touto nemocniční infekcí se liší podle země a oblasti a hlavně závisí na třech faktorech. Na tom, jak často se na daném oddělení antibiotika předepisují, na hustotě obyvatelstva a za třetí, na hygieně ve společnosti a v nemocnicích. Necitlivost na antibiotika se v nemocnicích šíří také z dalšího důvodu. Z jejich nedbalého nadužívání. Ve Španělsku jsme se setkali s mladými lidmi, kteří brali antibiotika už od dětství. Když jsem začal mít problémy se zánětem v krku, dostal jsem antibiotika, různé druhy a docela silné. A stejně nezabrali. Každý druhý měsíc jsem byl nemocný. Pořád jsem chodil k doktorům celé 3 roky. Já jsem chodila k doktorovi pro předpis a brala jsem hodně antibiotik. Zkoušeli i jinou léčbu, která neobsahovala antibiotika, jenže ta nezabrala a tak jsem se vrátila zpátky k antibiotikům. Zkoušela jsem i jiné věci, třeba citron s medem, mléko s medem, ale to mi nepomohlo. Takže jsem skončila zase u antibiotik.
Věda už vytvořila přes 100 různých druhů antibiotik. Z téhle stovky můžeme dnes používat asi jen třetinu. Zbytek antibiotik je už nepoužitelný, už nedokáží zabíjet bakterie. Jestli budou bakterie získávat odolnost tímto tempem, brzy nám žádná účinná antibiotika nezůstanou. Alexander Fleming objevil penicilín vlastně omylem. Odložil neumyté nádobí do kouta laboratoře a po čase si všiml, že se na něm vytvořila penicilinová plíseň, která zastavila růst bakteriálních kultur. Dnes nám to může připadat neskutečné, že si doktor Fleming ověřil jen to, jestli není penicilin toxický, když ho injekčně aplikoval zdravým králíkům. Ovšem dál už jeho léčebné vlastnosti nezkoumal. Uběhlo 10 let, než začali Howard Florey a Ernst Chain zkoumat Flemingův objev. Pomocí penicilinu se jim podařilo zachránit myši napadené agresivním streptokokem. V roce 1941 se britský policista Albert Alexander poškrábal v obličeji o trn růže a do rány vnikla infekce. Brzy se rozšířila po celém obličeji, do očí, do plic. Pacient byl v zoufalém stavu. Jeho lékař Charles Fletcher věděl, že Florey a Chain hledají nějakého dobrovolníka, na kterém by svůj lék vyzkoušeli. A tak dostal Albert Alexander v únoru 1941 první injekci. Během 24 hodin se jeho stav dramaticky zlepšil. Teplota klesla, vrátila se mu chuť k jídlu a infekce začala ustupovat. Bohužel se Floreymu a Chainovi podařilo vyrobit jen malé množství čistého penicilínu a tak jim brzy došly zásoby. Albert Alexander 15. března 1941 zemřel. Průmyslový památník zázračnému léku, masová výroba penicilinu. Penicilin se začal vyrábět v ohromném množství a bylo možné léčit čím dál víc pacientů. Za druhé světové války šly téměř všechny zásoby penicilinu především spojenecké armádě a do polních nemocnic. V roce 1945 získali Fleming, Florey a Chain Nobelovu cenu. Nevíme, jestli se někdy dohodli na tom, kdo z nich si ji zaslouží. Ovšem lidstvo jim je vděčné. Svět byl nyní zdánlivě zachráněn před bakteriálními infekcemi, ovšem doktor Fleming už si na počátku 30. let dělal starosti s odolností bakterií. Většina bakterií, které žijí na našem těle, je pro naše přežití životně důležitá. Když na to půjdeme tak, že je třeba zabít všechny, je to, jako bychom si podepisovali rozsudek smrti. Tím, že s nimi žijeme v rovnováze, posilujeme své zdraví a vše je v pořádku. Musíme přijít na to, které infekce posilují náš imunitní systém, které nám prospívají a na které je třeba si dát pozor, neriskovat a rychle a účinně s nimi bojovat. Musíme najít takovou rovnováhu, kterou lidé jaksi ztratili. Kolik procent antibiotik tak zhruba se předepisuje zbytečně? Předpokládáme, že 80% antibiotik předepisují všeobecní lékaři. A z toho přinejmenší polovina je předepsaná zbytečně. Jinými slovy, polovina všech antibiotik, která se běžně předepisují, vám nepomůže a léčbu neurychlí. Nejhorší ale je, že vám mohou i ublížit. Antibiotika mají řadu vedlejších účinků. A pak je tu také jejich cena a potíže s necitlivostí. Kdybyste byl nastydlý, půjdete si k lékaři pro antibiotika? Nikdy. Nikdy? Odkud jste? Kousek od Chicaga. Co se stane, když máte chřipku? Nabídne vám je doktor? Vypadá to, že znáte antibiotika více než většina lidí. Je to možné. Vy mi něco tajíte. Nejsem odborník, jsem jen lékař z pohotovosti. Ale ne. Počkejte. Děláme průzkum po lékárnách v celé zemi a v Evropě a všichni předepisují antibiotika. Když přijdu za lékárníkem, že mám chřipku, dá mi antibiotika.
Protože je chcete. To ale není správné, že ne? Pravda je taková, že odolnost vůči antibiotikům nakonec pomine, když je nebude používat několik generací. Ano, celé generace. To asi není tak dobrý nápad. Asi ne. V Evropě se užívá mnohem méně antibiotik než ve Spojených státech. Vážně? Ano, já bych řekl, že je tam obvyklé, že když má dítě zánět středního ucha, pozve si ho lékař nejdřív na kontrolu a teprve, když se to nezlepší, nasadí mu antibiotika. Zatímco kdyby někdy přišel ke mně, hned bych mu je dal. Přijdete-li v USA k lékaři s chřipkou, je 60% šance, že dostanete antibiotika. Bojí se lékaři v Americe, že pacient obviní ze špatné péče? Kdyby ke mně na pohotovost přišli ve 3 hodiny ráno s nemocným dítětem a já jim řekl, ať se přijdou za pár dní ukázat, stěžovali by si na všechny strany a asi bych přišel o práci. Takže je potíž v tom, že se vztah pacient-lékař změnil na vztah lékař-zákazník. Ano, na pohotovosti je z pacienta zákazník. Dokonce v úřední dokumentaci nemocnice se mluví o zákaznících, ne o pacientech. Je třeba zákazníka uspokojit. Přesně tak. V Evropě je to podobné, ale říkal jste, že ve státech je tenhle problém větší. Ve státech je to hodně špatné. Myslíte, že je to dobré z dlouhodobého hlediska? To určitě ne. Ale to já už tady nebudu. Je to problém pro příští generace. Já musím uspokojit zákazníka. A jak to děláte se svými dětmi? Co jim říkáte? Berou něco na kašel? Na kašel ne. Počkáme, až jestli to nezezelená. Mám pocit, že si lékaři připadají jako v obležení neinformovanými lidmi, kteří chtějí za každou cenu antibiotika. Já ale nevěřím, že pacienti jsou takoví. Jsem přesvědčený, že žádný pacient nechce brát léky, které mu nepomohou a mohly by mu ublížit. Je potřeba, aby se lékař dohodl s pacientem, aby si všechno vysvětlili. Důležitá je komunikace mezi nimi. Ano, jistě, můžete pokračovat, pokračujte. Prosím, jen projděte, to je dobré. Pardon, musíme tudy projít, promiňte, zabloudili jsme. Co je pro lékaře nejdůležitější? Jde mu o odolnost celé společnosti nebo o pacienta, který stojí přímo před ním? V první řadě jste doktor. Myslíte hlavně na pacienta, kterého máte před sebou a chcete mu za každou cenu pomoct. Pro lékaře v praxi je často problém necitlivosti vůči antibiotikům velice vzdálený. Myslím, že je potřeba najít rovnováhu mezi péči o pacienta a odpovědností za něho a mezi problémy celé společnosti. Kdybyste šel k lékaři, co by vám dal na chřipku? Antibiotika? Jsou na chřipku vhodná? Nevím, kdybych byl doktor, řekl bych vám to, ale jsem elektrikář. Já o tom moc nevím. Když berete hodně antibiotik, tak nakonec přestanou zabírat. Víc nevím. Děláme anketu. Bral byste antibiotika? Nesmíme s nikým mluvit. Vůbec? Ne, bez povolení ne. My máme povolení. Nemám o tom žádné informace. Taky bych vám mohl lhát, co? Ano. Žádná antibiotika. Proč ne? Nepomáhají. Chřipka se léčí stejně dlouho s antibiotiky, jako bez nich. Kdybyste šel k lékaři s chřipkou, dal by vám antibiotika? Ano, dal. Je to správné? Abych byl upřímný, vzal by všechno, hlavně když mi bude líp. Když jich berete moc, tak když je potřebujete, nezaberou. Vy tomu vážně rozumíte. Vaše tělo potřebuje vlastní imunitní systém, který bojuje s chřipkou a tak podobně. Jedna tableta navíc snad neublíží. Neřekl bych, že je to tak hrozné brát antibiotika. Vy i já můžeme ovlivnit vývoj necitlivosti u bakterií tím, že nebudeme požadovat antibiotika, když je nepotřebujeme. Stačí jen mít tu odvahu a zeptat se lékaře, jestli je to vážně nutné, když nás jen bolí v krku a máme rýmu. Měli bychom to udělat už kvůli těm, kteří se snaží udržet krok a vyvíjet nová, silnější antibiotika.
Je velice důležité, aby různé druhy bakterií zůstaly na svém místě a nezatoulaly se někam jinam. Kdyby si například stafylokok z nějakého důvodu našel cestu do otevřené rány, mělo by to smrtelné následky. Náhlý útok agresivní bakterie prorazil první ostrahu našeho těla. Žlutí stafylokokové pronikly otevřenou ránou do našeho organismu. Bílé krvinky, které jsou náhodou nedaleko, na vetřelce útočí a zároveň vysílají signál ostatním bílým krvinkám, aby jim pomohly. Naše tělo okamžitě zareaguje zrychleným pulzem a zvýšenou hladinou adrenalinu. Ten má za úkol podpořit různé obranné systémy. Stafylokok se rozmnožil a je v přesile. Naštěstí se nakonec povede bílým krvinkám zvítězit, ale někdy se stane, že vyhrají agresivní bakterie. Antibiotika jsou asi nejdůležitější lék, jaký člověk vynalezl. V těle člověka fungují jako spojenecká vojska ve válce. Napadají bakterie tak, že ničí části jejich buněčné stěny. Vidíte, jak bakterie neustále staví a doplňuje svou buněčnou stěnu. Když se penicilinu podaří stěnou proniknout, zaujme místo toho malého zedníčka a zabrání mu v tom, aby bral do rukou další cihly. Tak není možné stěnu dokončit a ta spadne. Vše, co bylo uvnitř, se rozteče. Nachlazení a běžnou chřipku způsobují viry. Virus není bakterie a antibiotika na viry vůbec nepůsobí. Skoro vždycky bez receptu. Když je to zlé, doktor mi něco napíše, jinak si léky kupuji sám. Co by vám dal doktor na chřipku? Antibiotika, ne? Vždycky, když mám chřipku, beru antibiotika. Nevím to určitě, ale antibiotika asi bojují proti viróze. Bakterie mění náhodně své vlastnosti a tak je možné, že najednou z ničeho nic začne být bakterie odolná vůči antibiotikům. Antibiotika ničí všechny bakterie, špatné i dobré, až na tu, která je necitlivá, a ta nakonec zůstane. Ale velice brzy se rozmnoží a za pár hodin jsou jich miliardy. Dokonalá ukázka Darwinovy teorie. Slabí umírají, silní přežijí. Pokaždé, když berete antibiotika, posilujete rezistentní bakterie. Tím, že všechny ostatní zničíte, dáte těm rezistentním prostor. Další problém je ten, že tyhle potvůrky svou necitlivost umí přenést i na jiné bakterie, se kterými přijdou do styku. Už v roce 1947 zaznamenali vědci případy necitlivosti vůči penicilinu a okamžitě začali pracovat na vývoji nových léků, kterým se obecně říká antibiotika. Zatím se vědě daří udržet krok s narůstající odolností vůči antibiotikům, ale ta čím dál více roste. V dnešním globálním světě, kde lidé cestují po celém světě, cestují i rezistentní bakterie, které jsou připravené a ochotné usadit se všude tam, kde letadlo přistane. Je potřeba obecně zlepšit hygienu společnosti, hlavně ve stacionářích a v nemocnicích, kde je velké riziko šíření nákazy. Když si zapomeneme umýt ruce nebo si je neumyjeme vůbec, přenášíme bacily na jiné lidi.
Nebo si dokonce zaneseme infekci do očí, do úst, do nosu nebo do drobných ran po těle. Řekněte, myjí si tu lidé ruce? Většinou ne. Vážně? Ano. Proč ne? To nevím. Hlavně Belgičané. Lidé z Belgie, ti ne. Nejčistotnější jsou Američané a Japonci. A Japonci? Ano, říká to. Určitě o tom ví hodně. A co Britové? Spíš Američané než Britové. Takže Američané jsou čistotnější než Britové? Vy víte všechno. Ano, sleduju lidi. Hodně jsme se dozvěděli, neuvěřitelné. Promiňte, pane, mluvíte anglicky? Trochu. Točíme tu program o hygieně a o bakteriích. Všiml jsem si, že jste byl na toaletě, ale neumyl jste si ruce. To děláte běžně? Ano. A je to správné nemít si ruce? Asi to není dobře, ale v Belgii je to běžné. V Belgii je to běžné a je to bezpečné? Co myslíte? To, ale ty v Belgii jsou většinou bezpečné, jsou čisté a dobře uklízené, takže nemám obavy. Nebojíte se, že se nakazíte nějakou nemocí? Měl bych si mít ruce. Jsme na to ale tak zvyklí, že to nedělám. A umyjete si ruce, až přijdete do práce? Právě jdu z práce. Až přijdu domů, vykoupu se. Tak si to užijte. Díky moc. Naschle. Bakterie se k nám dostanou i z předmětů. Když sáhneme na kliku, zábradlí nebo něco, na co lidé sahali nemytýma rukama. I v nemocničním prostředí jsou miliardy bakterií, které způsobují nějakou chorobu. Může se tedy stát, že sestřičky nebo lékaři přenášejí smrtelně nebezpečné bakterie, pokud si neumyjí ruce. O to vážnější to může být, když jde o rezistentní bakterie. V polovině 19. století si vídeňský lékař Ignác Semmelweis všiml, že lékaři, kteří si mezi jednotlivými vyšetřeními nemyjí ruce, roznášejí mezi pacienty vážné infekce. Semmelweis okamžitě zavedl dezinfekční kontroly, které se staraly o to, aby si lékaři myli ruce mýdlem a vodou, než šli k dalšímu pacientovi. Díky tomu se dramaticky snížila úmrtnost v nemocnici. Později přišel Louis Pasteur na to, jak mikroby způsobují onemocnění. Přednášel také o hygieně a sterilizaci a zdravotních opatřeních. Bohužel se v poslední době ukazuje, že se nemocnice těmito základními postupy neřídí. Měl jsem jednoho konzultanta. Byl to vedoucí chirurgického týmu, který se o mě staral po operaci. A ten, když mě ošetřoval, neměl nikdy na rukou rukavice. Také řekl, že neví přesně, co se má dělat, aby nepronikla infekce do operační rány. To je neuvěřitelné. A tenhle člověk je jeden z nejlepších konzultantů univerzitní nemocnice ve Walesu a jmenuje se, abych byl férový, k jiným Tudor Davis. Ten samý člověk mi řekl, že MRSA je jako lupy. Pan doktor Tudor Davis?
O co se jedná? Rádi bychom s ním mluvili ohledně ombudsmanovy zprávy v případě Johna O'Sullivana. Cévní chirurgie. Oddělení doktora Tudora Davise. Nemocnice. Doktora Tudora Davise, prosím. Nevím, kde teď je. Nechal jsem mu vzkaz a on se mi neozval. Dostal náš vzkaz? A dostal. Mockrát děkuju. Naschle. Naschle. Zdá se, že se mu o ombudsmanově zprávě v případu Johna O'Sullivana nechce moc mluvit. Docela ho chápu. Catherine, já jsem Donald. Moc mě těší. Jste hodná, že jste nás přijala. Jak jste se vůbec dostala do kontaktu s MRSA? Víte, byla jsem v anglické nemocnici na návštěvě za dědečkem, který byl hodně nemocný. Myslím, že jsem to chytila tam, protože beru léky na potlačení imunity. A to znamená, že se můžu nakazit mnohem snáz než normální lidé. Takže vždycky, když jdu do nemocnice, nosím masku. Neměla jsem ale rukavice. A tak jsem se zřejmě nakazila a zanesla si to do obličeje. Jsou chvíle, kdy si připadáte nakažlivá nebo máte pocit, že přenášíte nákazu? Samozřejmě, že roznáším nákazu. Podařilo se mi nakazit mého přítele a ten skončil v nemocnici. Hrozně se za to stydím. Ano, stává se mi, že když jdu do nemocnice a mám na sobě masku, lidé se divně koukají. Mám také pocit, že ohrožuji lékaře, protože by to mohli ode mě dostat. Pro lékaře je to velký problém. A také pro sestřičky a všechny kolem mě. Mám často výčitky, takže si někdy připadám, že jsem jim na obtíž. Tohle hranice mezi Belgií a Nizozemím. Tito dva sousedé v srdci Evropy mají hodně společného. Ovšem, z historického hlediska, pokud jde o antibiotika, je mezi těmito zeměmi velká propast. Dobrý den. Jsem tu už pár dní a mám chřipku. Myslím, že budu potřebovat antibiotika. Odkašláváte, Glenn? Kašlete? Ne, to ne. Jste alergický na penicilin? Ne. Nejste, dobře. Kouříte? Nekouřím. Výborně. Recept si vyzvedněte ještě dnes. Berte dvě tablety po jídle. Po jídle, děkuji, pane doktore. Co vám dlužím? 14 euro. Díky moc, naschle. Za posledních 20 let se k lidem dostala jen dvě nová antibiotika. Nadbytečným užíváním léků jsme se dostali do slepé uličky. Už se nemůžeme spoléhat na to, že nás antibiotika zachrání. Takže se může stát, že zemřeme na běžnou infekci. Stačí říct termín zneužití léčiv a lidé si ihned začnou představovat drogy, heroin, kokain. Jenže nejčastěji zneužívanými léky jsou penicilín a antibiotika. Dobrý den, můžete mi pomoct? Scháním antibiotika. Myslím, že mám chřipku a potřebuji antibiotika. Chcete amoxicilin? Kolik stojí? 9 euro. Díky. Užívejte ho třikrát denně. Dobře. Díky moc. Dobrý den. Jmenuji se Donald McIntyre a jsem z Metrofilm and Television. Točíme film o přehnaném užívání antibiotika. Váš kolega mi asi před hodinou a půl prodal tohle bez receptu, když jsem mu řekl, že mám chřipku. Ví váš kolega, že antibiotika na chřipku nezabírají? To ví. Problém je v tom, že se antibiotika používají příliš. Je to poprvé, co jste prodal antibiotika bez předpisu?
To já ne. Ale váš kolega, víte, že je to nebezpečné? Ale vy jste říkal... Že mám chřipku. Každé dítě na ulici ví, že chřipka je virová. Vypadáte jako rozumný člověk, my to normálně neděláme. Znáte zákon? Chcete mě ukřižovat? To určitě ne, jenom říkám, že jste mě měl upozornit, že už to neuděláte. Pochopte, je to vážný lékařský problém. Problém s nadužíváním antibiotik a následnou rezistencí. Po celé Evropě jsou takovéhle případy, které způsobují velké problémy. A co mám udělat? Slibte, že už to neuděláte. To je všechno? Ano, to stačí. Tak už se to nestane. Mockrát vám za to děkuju. Teď vyzkoušíme holandský systém, jestli je tak dobrý, jak říkají. Potřebuji antibiotika. Na to musíte mít recept od doktora. Beru amoxicilin na chřipku. Máte amoxicilin? Ano, máme, ale můžu vám ho dát jen na předpis. Jaké máte příznaky? Mám rýmu, trochu mě bolí hlava. Kýcháte? Bolí vás něco? Ne, jenom ta hlava. Mám rýmu, asi je to chřipka. Ptala jsem se doktorky a ona mi řekla, že až se vrátíte domů, měl byste zajít ke svému... Ke svému lékaři, takže to není nic vážného. Určitě ne. Díky. Naschle. Přesvědčili jsme se a je to jasné. Musíme se řídit holandským příkladem a musíme omezit předepisování antibiotik, jinak ohrožujeme zdraví své společnosti bez ohledu na národnost. Názor na odolnost vůči antibiotikům se v různých zemích liší. Poslechněme si názor doktora Aznara ze španělské Zaragozy. Ve Španělsku si můžete všechny léky koupit běžně v lékárně. Tedy až na určitý seznam léků, které jsou víceméně toxické. Jsou to například prášky na spaní, psychofarmaka nebo léky na léčbu obezity. Je v nich velký podíl amfetaminu. Lékárna je hlavně obchod, kam lidé chodí nakupovat. Množství látek, které jsou jen na předpis, je opravdu malé. Dobrý den, Klamoxil. 500 kapslí? Ano, díky. Antibiotika. Děkuju, vezmu si to, díky. Ve Španělsku jsou antibiotika v lékárnách běžně dostupná. Nepotřebujete na ně mít recept. Mluvíte anglicky? Víte, bolí mě trochu v krku. Můžu vám dát nějaké cucavé bonbony, antiseptikum, ale ne antibiotika, ta jsou jen na recept. Žádná antibiotika? Ne, ve Španělsku ne, jenom na recept. Na recept, aha, jistě.
Je zřejmé, že získat antibiotika od lékárníka není vždy tak jednoduché, ale na internetu zájem o tyto preparáty neustále stoupá. A to ohrožuje celou společnost. Za pouhých 0,6 vteřiny jsme získali 316 nabídek na vancomycin, což je naše poslední obrana proti zákeřným a smrtelným bakteriím. Bolí mě v krku, něco bych na to potřeboval. Dýchejte zhluboka, ano? Máte zánět hltanu, měl byste brát antibiotika. Je to hrůza, jak všichni berou antibiotika. Hrůza, no jistě. Já beru antibiotika při infekci, já si dělám doktora sám. Neměl bych, ale dělám to tak. A to jsem sám doktor. Ve Španělsku jsme antibiotika hodně používali. A proto tu je tolik rezistence. Je to velký problém. Antibiotika nejsou nebezpečná. Je nebezpečné je užívat bez vážného důvodu. To neplatí jen u antibiotik, ale i v případě mentolových bonbonů. Nemusíte chodit do lékárny. Dají se nadměrně užívat i jiné látky, nejen léky, a to může člověku uškodit. Mám virózu, bolí mě v krku. Dáte mi na to něco? $20. Díky. To je amoxicilin. Jsou v tom antibiotika? Ano. To je na virózu? Ano. Johne, vy jste rozjel velkou kampaň proti MRSA. Proč? Když jsem zjistil, že je to takzvaná MRSA, vražedná bakterie, a to nejsou moje slova, ale to mi řekli medici, tak jsem si uvědomil, že je to nebezpečné. Že je to nakažlivé. Velmi nakažlivé a že to ohrožuje i jiné pacienty. V britských nemocnicích ročně umírá 6 000 pacientů na infekci způsobenou zlatým stafylokokem. Tak jsem začal přemýšlet. Dělal jsem si starosti. Když jsem se v únoru 1999 vrátil do nemocnice, měl jsem takový strach, že jsem si udělal vlastní transparent a na 9-lůžkovém pokoji jsem si ho pověsil nad hlavu. Stálo tam, mám MRSA, dávejte pozor, chraňte se. A oni mi ho strhli, že prý by to ostatní pacienty děsilo. Pokud vím, měl bych být na izolaci a všichni by se měli chránit. Jenže to tak není, tak by měli aspoň lidi vědět, že mám MRSA. Pustil jste se do boje, ale zároveň jste se stal obětí. Co myslíte, jak vážně se MRSA bere v téhle zemi? Už jsem někde řekl, že tady všichni vyvěsili bílou vlajku. Prostě to vzdali, bojí se. Bojí se s tím bojovat, tak je to. Kolik antibiotik existuje na léčbu té vaší MRSA? Řekli mi, že existují asi dva druhy antibiotik, která by dokázala MRSA zničit. Proto se mě také teď snaží léčit antiseptiky. Jedním druhem antibiotik a dvěma druhy antisepty. Ale jestli nezaberou, tak to bude velký problém. Doktoři vlastně nevědí, co mají dělat. Je MRSA něco, s čím můžete žít? No, poslední rok a půl, nebo i déle, jsem docela zdravá. Ta bakterie se drží jen na některých místech mého těla, což může hodně bolet. Ale když bude třeba, může se to nějak vyříznout. Jenže kdybych dostala nějakou infekci, například vážný zánět plic nebo jater, a kdyby se povedlo MRSA napadnout oslabené orgány, pak by to mohlo být hodně vážné a ohrozit mě to na životě. A to jsem mladá a mám docela dobrý imunitní systém, relativně.
Ale pro staré lidi se slabším imunitním systémem to může být hodně nebezpečné. A taky pro děti. Když jsem byl malý, netrpěl jsem na záněty hltanu. To teprve, když mi bylo 20, pak se to zhoršilo. Od dětství jsem na bolavý krk dostával Ardin. Ardin je jediný lék, který jsem bral. A pomáhal. Nic jiného. Jsem proti antibiotikům. Občas mi bylo hrozně. Bylo mi mizerně, protože jsem byla tak dlouho nemocná. A tak dlouho jsem brala antibiotika. Je to celosvětový problém. Samozřejmě, že infekce, se kterými se setkáváme mimo nemocnici, nejsou tak vážné jako ty, které léčíme tady. Proto jsou důsledky nadužívání antibiotik zřejmé hlavně v nemocnicích. Začínáme mít potíže najít dobré a účinné antibiotikum. Každý se musí snažit. Hlavně bychom měli snížit nevhodné používání antibiotik na minimum. Je také potřeba minimalizovat šíření rezistentních bakterií ve společnosti, v nemocnicích, všude. Dětské školky, to je typické místo, kde se scházejí lidé a dostávají se do blízkého kontaktu. Právě na takových místech se šíří a množí bakterie, ale i jejich rezistence. Jak ovlivňuje podávání antibiotik zvířatům nás lidi? Rezistentní bakterie se mohou udržet v mase zvířat a to je naše potrava. Dobytek často dostává stejné léky jako my, a to bez předpisu, rovnou v krmivu. Můžeme objevit nová antibiotika? Vyhrajeme tenhle závod? Vrátí se doba, kdy, tak jako před objevem penicilinu, bylo bezpečnější zůstat doma, než být po zákroku v nemocnici? Zdá se, že bakterie se dokáží přizpůsobovat tak rychle, jak my dokážeme vyrábět nová antibiotika. Vývoj nového antibiotika stojí 800 milionů euro. Než se lék dostane na trh, trvá to až 15 let. V budoucnosti se může stát, že se kvůli MRSA budeme vyhýbat běžným operacím, jako je operace kyčelního kloubu, srdečních chlopní nebo kolen. Závěr je jednoduchý. Berte antibiotika jen tehdy, když je vážně potřebujete. Berte je přesně podle návodu a dodržujte rozumnou hygienu. Co nejhoršího nás může potkat? No, myslím, že už je to tu. MRSA, meticilin, rezistentní Staphylococcus aureus. Tenhle stafilokok zabíjí snad ještě víc než SARS. Budoucnost předvídat nemůžeme, ale může se stát, že běžnější bakterie, jako třeba streptokok nebo něco takového, si vytvoří podobnou rezistenci. Kdo ví? Třeba se díváme do hlavně pušky. Bakterie jsou na světě mnohem déle než my a pokud si myslíme, že vždycky vyvineme lepší a silnější antibiotika, která je zaženou, děláme chybu. Je možné, že si běžné bakterie vytvářejí takovou rezistenci, že SARS bude vedle nich vypadat jako piknik nedělní školy. A to by byla opravdu katastrofa. Antibiotika jsou snad nejdůležitější léky, které máme, ale podle těch nejhorších prognóz by se mohlo stát, že se vyléčitelné nemoci začnou projevovat jako obrovské epidemie rezistentních bakterií. Tak, jak tomu bylo v dobách, kdy ještě antibiotika neexistovala. Už teď jsou mikroby necitlivé k antibiotikům a už teď umírají lidé na léčbu experimentálními a potenciálně toxickými substancemi. Jelikož jsou potíže s rezistencí, naším dílem je i jejich řešení jen na nás.
České znění připravili Jana Hermachová, Bořivoj Navrátil, Alfred Strejček, Milada Martinková, Ota Jelínek, Tomáš Potůček a Krištof Navrátil. Vyrobila česká programová společnost produkci Daptrax v roce 2005.